dneska jsme měli cíl zvítězit, to jsme i dokázali. Hodně sil jsme ztratili v neděli Ústí nad Labem, to byl hrozně náročný zápas. Hráli jsme 3 dny, další zápas za 3 dny v středu, dneska hrát proti Olomoucka, který má 5 Američanů, náročný pro naše kluky. A rád jsem, že jsme dotáhli to do vítězného konce. Vyhráli jsme kvůli výborné první čtvrtiny a potom jsme zkušeně udržovali ten rozdíl. Samozřejmě měli jsme důrazy na útočení do skoku, tak tam to bylo slušné a to byla cesta našim vítězstvím. Gratuluju Olomouci, odehrál se slušné utkání. To, co jsme prohráli o 40 s Nymburkem, to byla realita a viděli jsme, že nás čeká těžký super dnes. A tak to i bylo. You know, all the credit goes to Colleen. They came out and hit us with a barrage of three-pointers. Novotny specifically really hurt us in that first half. I thought that, you know, we did a lot of things to build off of, though, in regards to certain moments throughout the game, and that was the first time my team's been completely together, although we got some guys still banged up playing out there, but at the end of the day, that's a part of basketball. And the good thing is, again, we saw some things that we can build off of. A z výsledku tohle zápasu zrovna říct, že rozhodla první čtvrtina, kdy jsme dostali 32 bodů a nebyli jsme úplně jako efektivní v útoku. Potom jsme se snažili zabrat v obraně, něco nám vypadlo v útoku, ale bohužel Kolín si budoval takové vysoké vedení, které udržel do konce zápasu a asi zaslouženě vyhrál. Dneska si myslím, že nám zápas vyhrála prvá čtvrtina, kdy jsme vstupili do zápasu velmi srdnatě a s bojovností. Bránili jsme týmovo a v útoku jsme si požičávali loptu velmi dobré, kde jsme dávali aj otvorené strely. Myslím si, že to bol hlavný údel, prečo sme dnes vyhrali zápas.